3, 2, 1, break it down. Takže čusli, já vás zdravím u dalšího videa. No a dneska tady máme face to face a je nás tady 8 a nebudu všechny jmenovat. Takže čau kluci. Vzhledem k tomu, že mě nejmenoval, tak ho mám v kundě a budu si poslouchat písničky a mám tě piči. To děláš vždycky ale, Máro. No co, uklidni se. Kamu, budeš to mi tady Kamu, budeš to mi přicházet, jaká jsi mapě, nechá zvore. Co to máš za auto? Co? Vy máte ty custom brzky, vole. On mě ty poslal normálně mám na nákup. Ty píče, že jo. Já jsem nahulil, ale dobře jsme tam, jo. On mě ty poslal prostě na nákup, ty vole. Mrda. Co to mám? Já jsem přijal si za ten checkpoint, vole, pojďme. Já jsem si říkal, kam jedeš. Aaaa, vedle, mrdko! Já jsem tě trefil. Fakt? Já jsem viděl, že jsi mě netrefil, bych chtěl jako porotknout. Kámo, kdo to jel zpátky? Tohle je Cukio mapa, že? Jo, to je dobrá právě. To nepoznat, to nepoznat, že to je Cukio. Já bych vás nasrala trošku. Kámo, tak to je mapa jak debil. Tak to je mapa jak debil, já už ho Cukio zase nenávidím. Co se to děje? To jsem o chvilku měl rád toho pičusa. Víš, že můžeš jít bez zpomalováku, Mori, tam. Nebuďte hloupí. Hoši, to není pro hlupáky. Hej hoši, hele hoši, nechcete radši točit video rovnou ke mně? Mohli bychom, Mori, mohli bychom, mohli bychom. Já, kamo, já mám hlady vás lidi tam u nejšího z video videa. Kamo, já jsem buchnul s motokárou. Jak jsi mohl buchnout prostě s motokárou? Prostě spadnula na... Já jsem nevěděl, že to motokára vybuchla smíchy jste... Kamo, co děláš, vodáče? Ty to musíš vypočítat, chápeš? Jsem nevěděl, že vybuchla motokára. Mrda, mrda, kámo, ale ještě jak to vidím blbě, ty vole. Já jsem speciál. Potřebujete velký rozjezd, jo? Sorry. Čau. Vlastně zase. Tady jsem buchnul, když tak. Bacha Modesto! Jedem. No tak jo, jsem dostal slouty. To je mrtkovina tohle, ale píčo, kurva, kokot, poštěváš! Uňáč, už mi věří, co tam děláš. Kam já to nevědu, ale. Ne. Tady bych chtěl udělat triček. Co to bylo? Jo. Nice, vyjel jsem to! Airstrike! Dominiku! Nazar, Honzo, ty pičo, kde jsi vzal tu rychlost? Kurva. Fasťo, no nevyšlo to. Honzo, kde jsi vzal tu rychlost, ty vole? Ty za mnou, jsi nabíral spíš dlouho. Jak s tím mám jako zajímat, to nejde. To rozjepě s tím. A do piče, proti nám jede katuša, chlapci. Já nevím, že rozjepě. Kámo, poslední dobou ty katuše jsou jako hodně. Jsou, jo, že? Jo, oni jsou totiž zase. Mori, mori! Do piče, další katuša, já to vemu tudy, dobrý. Mě baví, že to můžeš prostě ucpat. Víc štěstí, než rozumu máš. Kurva. Kámo, ale to děláš furt ty, že to vždycky ucpeš, vole. Mě to hrozně ale baví. Kámo, všichni nemusí mít pozici, jak ty na hajzlu, vole, že jsou zacpaný prostě. Co děláš, Honzo? Naštěstí, já jak jsem. Hoči, já bych vám chtěl něco říct, já jak jsem nemocný, kamu, tak já si sedu na hajzlu udělat buf. A hotovo. Kámo, já jsem to šlo úplně snadno, ani nic nic nedělal. To je píče, já jsem prostě letěl někam do prdele. Ale viděl jste, jak jakože, jak jsi viděl. Ty mě bral prostě. S katušem. Kámo, fast, jo? Dobrý. Vlastně to nejde, ne, když to má nesmrtelný kola. Tak se podívej. Ti prasklo kolo. Prosím, Mori, ne! Proč mě to praví? Já se kámo zrazil. Vlastně můžeš do mě trochu čuknout, prosím? Snažím se. Já ho Mori prostě nabral. Pomoc. Vlastně mi tam zůstaly kola. Demo, já vám pomůžu, kluci. Tak to nezvládám, ale budu tý prosím, hey, nechci jednou vás kopit toho na to pochotě. Hej, Ivle, myslím si, že nemáš takovou sílu. Uňáče, bych rád, pičo! Do jedna ti dám! Jak tě vlastně dám! Drift kluci, a to je já, ty vole! Kurva! A co já do píči? Moc se tam dělá! A co já? Jo, já jedu! Počkej, já se tady kutálim. Já taky, Máro, pomoz mi! Pane, prdel, odjíždím! Dobrý, já si to zvládnu. Sorry, Pásťo, nechtěl jsem. Jo, můžeš mi, pojď, pomůžeš mi. Stopka, uni! Ty vole, to vypadá docela... Není problém. Dobře, zvládl jsem to nevypadá... Poměrně bez problémů. Kurák, Pásťa, ty píčo. Pohodím, da. Ach jo, ty vole. Mrdek si, nech to. Já tě nechám, jo, Morišku? Odnej. Kamo, někdo vybouch. Už zás? Modesto. Kamo, Modesto, máš fakt špatný den, ty dneska. To máš za to, že až ty sabatony, vole, vidíš? Já tam to říkáš, že to je zlo. To je za to, že se nesprchuješ, ty debile. Ne, prosím, ty nevíme, já jsem Paká, malý, paká, to jedeš. Tak Máro, ale kurva, tak jsem se rýstakl, ne? Jík, Cuky, pojď! Dobrý. Co jsi se mnou udělal, nevím, kdyby si tu střelu udělal stáhnu dozadu. Jak ti tančí?
Jakože, chápeš, jakože jsi z tanku. Mluví mě, Hory, nesmíš jít do píči, já jsem se teď vstavnul. Vidíš, že mi radíš, ty kreténe, vole. O co? Dobrý, jenom dělá. Proč je, pomůžu. Proč je tady první květa od hrozně hople. Počkej, já to zkusím znova. Ty nemáš, ten jsi jeho pod tankem. Počkej, hele, tady nikomu zůstalo kolo? Ne. BOOM! Onzo! Jo. Táhni do prdele! Kam jdeš, vole? To bylo? Lol, já. Aha, já jsem tě neviděl. Promiň, Boťo, jaj! Kámo, já vůbec nic nevidím, co se děje s mojí ne, obrazovkou. Já to nejedu, nejedu za třema kolama. Tak jdem, Mardo, jdem je zničit. Jedem. To dává, to dává. Yes. Projíždíme! Kurva! Vyšlo to docela dobře. To je face to face, kurde. Bacha, projíždím. Tam co ten tank, který lítá přede mnou? Chceš se proletět ještě? BOOM! Kurva už! Já se nevím, kdo to je vyjde. Já odsuky! Zase moje kolo. My jsme Evilovi vzali kolo. Já mám obě. Sakra, já se doufal, že jsem tě o ně připravil, že jsem tě přejel. Počkej, Fáš, já tě potlačím, jo? Dík. Není problém, není problém. Počkej, baka! Moc neskáče. Jo, skáče to skříplzně, proč to děláš, Fáš, já se ti pomáhám. Nevím. Jsem přišel okolo, vole. A proč Vára předtím ne, kurňa? A se z mě jinak trefil líp. Nic. To je pitli, vole. Já to tady zalepím. No, já naprosto v pohodě, není problém. To zvládl jsem to s menšíma problémama, ale jinak naprosto v pořádku. Kámo, chtěl jsem tě trefit hrozně. Může? Prosím. Ale pak jsem si uvědomil, že jsi pod na vozejku ještě. Kámo, pomáhám. Být nosorožce, hoši. Au. Jak jsem to přišel. Nepomáhám, dělal jsem si prdel. Paka letím. Tak jdi taky do píče už. Sorry, bohdě. Marši, ty mě. Huňo, uklidni se. Je tady místo pro nás doba, okej, Huňo? Místo pro nás doba. Dobře, pojď. To jde proti mě. Kurva, já. Kurva. Ježišmarja, já jste vyhojevali. Žiju. Kámo, Modesto, co ty tady? Ne. Modesto, harampa. BOOM. Oku, Modesto by se měl přejmenovat na Modesto smutný. To bylo pravdu. Ulobil jsem ti, Modesto, ne? Jakože Modesto smutný, chápeš? Haha. Ne! Já jsem naopak, kurva. To pičovina zase. I'm stuck. Jste bro, I'm going to help you, OK? Kurva, lavička, ne! OK, you are so fucked up. Modesta, já to nikdy nedá, když jsem you are so fucked up. I'm going up. Já vidím hlou piču. Ty mi pozor! Ty pičo, já jsem to dal, ale nedal, chápeš? Počtej. Uhni. Jak mám uhnout? Taká! To piči! Co je to hyprzor? Co se tady kurá! Pacha, proč jsi do mě, ale? Tak tohle bude, tohle bude problém, tohle auto bude lehký problém, jakoby. Kámo, to nejde. Kámo, podle mě nasadí hrozně moc, tady se děje hrozně moc věcí naraz, kámo. Jo, vždyť ruce, ale vždycky. Uhni! Já jsem se tam třeba 6krát staknul. Já osvím, že to seš, ty hory. Ivo, až se znova stakneš, tak mi dej vědět, jo? Já už tam pomalu cukru. Ale já ti můžu pomoct zepředu jako tlačit, víš? Nebo kámo, co to mám za popelář? Kámo, já jsem tě chtěl aspoň lízenout. Jak se skáče? X-kem. Ečkem vyskočíš nahoru a X-kem to rovně. Když dlouho podržíš F-ko. Takže zkrátky tamhle, jo? Letěl! Je to ten! Je to letadlo! Ne, to je evil, píčo! Já jsem si ti nevšiml, já jsem si koukal na Modesta. Who's that Pokémon? Já to govnu, evil! Ale se mnou ani nehnete! Patruješ? Dobře, tak jo, hnetej. Nic se neřek. Čau. Má tu katušu teprve. Já jsem zapomněl vyskočit. UNI! Tak ty jsi retard, hochu. Tak ty jsi ale retardovaný retard. Retarde! Já to radši pojedu normálně, vole. Vyvole. Co ty děláš, mňáči? Proč tady nemám transform? Čau. Kámo, jak to ještě se to nevytáhne? Kámo, já mám taky pocit, že Modesta musí s náma tyhle videa fakt bavit, protože kámo, on je třeba na třetím autě, ty koko. On měl furt ten vozej, kámo, vole, chudák. Kámo, chápeš mi jenom 9 minut, on je 6,5 minuty za mnou, chápeš? Ty insane. Já nabírám rychlost. Ne. Pičo, ty koko! Ahoj. Kámo, já prostě
prosím, zase Mára, já jsem přepadnu. Máro, chyť mě. Pojď, pojď, já jsem to vybral. Počkej, Cuky, počkej, u té rampy a skočíš mi na korbu. Já jsem vůbec nepočítal, si ještě doženu. Pojď, Máro. Počkej, neborej, neborej, neborej. Neborejte, jo, my jdem s Cukym tady experimentovat. Je to tak. Jak moc daleko poletíš, nevíš? No, teď to zjistíme. Zkus mířit na mě, jo? Mířím. Ne, počká. Počkej, jedem. Opatrně. Prostě. Opatrně. Jak jsi vyletěl vysoko, ale... Pozor! Kurva, to byl ztratil jsem náklad! Ztratil jsem náklad! Kurva! Ty ujíždí, vole. Naked v hajzlu. Ty vole, a jdu do vody. Jo. Kamo. A Máro, vem to přes boosty a skočíš na mě, uvidíš. Pojď. Okay. Ty pičo. Je, počkej, no, přes tyhle boosty. No jasně. Okay. Doufám, že ses neseknu na první místě. Kamo, to musíš vyskočit, Máro. Kamo, Modesto, jak jsem tě udělal. Pojď. Kamo, ty dostaneš takovou bíl. Vydrž, rozjíždím to. Vydrž. Protože ty se nás netočíš, víš co, tak musíš si to zažít. Já už s váma netočím. No ty ne, ale Evi, já bych se to z principu, že jo. Prostě Honza nám to kazí, Máro, to tak musíme... Já si znova rozjet, jo? Tak jo. Hodin reloading zase. Honza si jede, Honza prostě agresivní. Pojď, Honzo, jedem! Jedem! Tak počkej, kdo je vedle mě? Ivle, před rampou zastav, jo? Tady, jo. Já jsem to nedal. GG. Dávám tam plný kotel, jo, plný kotel! Heulet. Bacha, tady je táty, vole, au. Modesto, kámo, já dávám salto. Modesto, dobrá. Dobrou jsi mi dal, Modesto, pěkná. To znala, Máro. A tam před chvilkou plakal. Kámo, takhle už se nerozrují, v lavuchu. Před chvilkou plakal, ten Modesto. A bude plakat zase. Ne, budete plakat vy teďko. Jo, to říká každá. Jaká píča! Tohle bude bolet, už to vím. Vidí ruce, matka v Blue Engine! Úplně kámo, skromně. Ale neohroženě, viděl jsi to, jo? Viděl Mori, hezky si proti němu jel. No co to tady přilítlo za blázna? Já? On ne. Kámo se tam zapíhne, že on se rozdrží. Je to pták? Je to letadlo? Ne, je to malý chloupek, píčo! Ne, jsou to já. Kámo, mám mě přelít! Mori, se nechtěvej. Já vás, kam lítáš? Nechtěvej. Nevychád za to. Kámo, tam musí na největší rakovina. Tohle tam jsou ty. Limuzína dobrá náhodou, kámo. Kámo, limuzína se nemůže rozjet do toho kopce, když se respawne, víš? Yes, a jo. To je jako decenně problematická záležitost. Dle mého názoru. Máro, máš pravdu docela. Už máš? Jo, docela smutná věc. Ta limuzína je docela smutná věc na spawn, vole. Ty pičo, to přelítnu, ne? Dobrý. Kámo, představ si, že tohle by ti udělala holka posily, chápeš? To už je dobrý. Ne. Bál ses? Jau, Máro, vole. Bolelo? Jo. Tak ještě mi to ani jedna neřekla, vole. Je taky ne. Jo, jednou, když jsem se nedrypl do vagina, šlo to do prdele. Máro, proč? Máro, proč? Pomoc. No a fast, jo. To si taky asi říkal v tu chvíli. Jo, to si asi říkala, no. To je dost pravděpodobné. Čau, Jáči. Kamo. Kudy ne. Jak ti to najede? Kamo, uvidí! Promiň. Ty seš normálně couvač 3000! Čau, Mary. Aha, čau, Ivla. Čau. Kurva! Proč jsi dělal? Nevím, protože jsem chtěl, ne? Což takhle dáci, guláš. Slyšel jsem, že mě nedojdeš už? Aaaa, kurva! Ten zelený joučí, guláš. Aaaa, co to bylo? Kamo, mě ta stopka prostě nahnala. Vody, klidni si vem ten další, neboj se. Okay. Dal bych si guláš. Růžovoučký guláš. Dobrý, čau, dobrý. Cuky. Ty vole, proti mě jede rampa Marvex, kurva. Rampvex? Ty pičo, co? Chytám. Ty jsi za tu rychlost. Kurva. Sorry fakt jsi v pohodě. Spíš, já nevím, proč bych to nedělal. Proč jsem tě nechytil? Já jsem tě chtěl chytit. Já jsem ti chtěl taky pomoct. Nespomal! Ne, ty mě dožereš! Cuky, zpomal! Ne! To bylo jak začátek SpongeBoba. Jako ty songy. Rozjíždění, ty kokot. Tam se neříká ne. Neříká no, ale limuzína. Jako ta melodie... To rozjíždění je nejvíc otravný, ale kámo, já jsem to říkal. Jo, na ty limuzíně. Já jsem se rozjížděl asi 80krát, hochu. Kámo, já jsem omyslil jenom kvůli tomu, že jsem jump... Dobře, Botmane, dělal jsi to dobře. Dobře ho jumpíkoval, dobře. Ještě fast, tady je fast, ty vole.
Boom. Jo. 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 Ne, ne, uklidnil se, Máro. Kurva, neuklidnil jsem se, neuklidnil, neuklidnil. Co je, Máro? Přehnal jsem to trochu. Ty co děláš, uklidni se. Ale dal jsem to dík? Jakoby nechtěl jsem, ale jo, ale... Skurvený lavičky, to jsem neviděl. Kámo, píčo, než se rozjedu zás, nechtěl mě na bok. Ale já si nedám Čukimu první místo. Ne? Ne. Ty svině. Letím! Chtěl jsem ho mít, no, chtěl jsem. Do piči, ne, viděl jsem to, vole, ne. Dobrý, stopka, ty vole. Ježíš, ta stopka, ne, mori, Honzo. To vás, jo. Honza je dobrý, Honza je dobrý. Kámo, proč tady stojí ta... Ty stojí normálně tvoje rampa, botmene. No, protože jsem ji tam nechal, ne? A jo, to dává smysl, to dává smysl, ale. Tak na svý logický, že počkám, přes uskočím, počkej. To je pravda, to je pravda. No, tak jsem neskočil. Já tady vidím fastu, který tady lítá ještě. Ne, to, já jsem to vybral. Já bych si vzal 10 bodů zas tam. Tak jsme se tady pinknuli. No a teď jsi, kámo, fast, já dobře jsi to vyřešil, kámo, nemusí se rozjíždět s tou limuzínou. Uvidíme, jak byla. Uvidíme, co se o to myslíš. Tak myslím, že musíš, no, Mori měli názor. Už to máte dokončený? Ne. Nemáme. My jsme akorát pokročili do další mapy. Aha. Ano, no. My už hrajeme další mapu, natáčíme k Morimu dávno. Tak já dojdu později. Tak já dojdu později. No ne, Mori, zastav ho. Mori, dělej, kámo, toho nesmíš nechat, vole. Pozdě. Kámo, vážně, huňáč dokončil. Mori, to stíháš, Mori, to stíháš. Vole, 20 sekund, pojď. Já bych chtěl jenom říct, že nepoznat, že se svět prdel obrací, když už ji huňáš dokončí face to face. Jo, kámo, ale Mori to stíhá, ale Mori to stíhá, ti říkám. Fasio, ty skip! Fasio, okay. What the fuck? Okay. What? Já tohle si zasloužím první místo. Kámo! Ok, Fasio má první body za akrobatický kousky. To jako jo, no, ty vole. Já mám body, v kanadském bodování, nice. No nic, dámy a pánové, já vám samozřejmě děkuji za zhlédnutí, lajkujte, sdílejte, odebírejte, kluky máte v titlu, důležité informace v popisku, stejně jako můj merch, no a mějte se krásně. Čus! Čus! Čus.